Bez těch Ascot tady nemáme poprvé. Měli jsme ho tady v základní verzi. Ta byla jenom tak G10. Tohle je taková prémiová verze, protože tady jsou ty střenky doplněné ještě kořenovým dřevem. Jinak čepel zůstala z D2, takže je to jenom taková středně prémiová verze. Není tam S35VN, která se zpravidla dává k těm úplně nejvyšším verzím. Je to tak, tuším, i u Beztechu. Určitě to tak dělá Artisan a další čínské firmy, a nejen čínský. Já jsem Ascot tady chválil za tu jeho jednoduchost, přímočarost, funkčnost. Je to skvělý velký EDC do města a má ideální velikost i pro použití v terénu, někde mimo civilizaci. I když někomu třeba bude líto těch krásných střenek. Šikovně nastavená pojistka proti otevření. Možná pro někoho tvrdší, ale je to tak akorát. Je to akorát, aby zaskočil ten line lock. Ocelová kostra, úzký, delší klips. Pod čepama jsou klitky, které to zvětšují. A má kuličkový keramický ložiska. Opět můžu jenom pochválit tenhle muž.